Ahoj, tam další videjka a je tady ze Satisfactory a dneska, jak můžete vidět, tak už tam mám vzadu hezky to, ale je tamhle nám to nestíhá ten pás vůbec odvážet ty cívky, je to extrémně pomalý a v tom případě to je neefektivní. Ale za chvilku bude mět, stačí si vzít tam pláty, přeřadit, tady máme frním si pláty. Takže si takhle všechny. Taky můžeme tady dát sem. Stačí 4 plátky. A 3, 2, 1. Můžeme. Další milník. Milestone reached. You have unlocked several structures aimed to provide the first needed to build big. Potřebuju tady poslouchat. Tak toto úplně nepotřebuju. To tolik nepotřebuju, ale potřebujeme spíš tady. Za. Takže ano, motorová pila. Není to tak těžký na výrobu. A vlastně si dám za 2 minuty, budeme zpátky. Ale když si dáme to, tak nic nemáme novýho, tady taky ne. Ale tady je. Máme všem takhle nízkou. Mám tady docela dost tejtejch, takže super. A potom tady máme ještě rozhlednu. Jako to je taky takový sekundlet, je to perfektní. Jo a tady mám tady to hotový. Dáme tam pamalinu. Tak nepotřebujeme poslouchat. Dáme si tam jednu pamalinu. Já taky hraju hra, se já se úplně pletu, že se vždycky kliknout. Tak jo, tak analýzem to. Tak za 5 minut to budeme hotový. A... já se nám to za minutu vrátí, takže budeme potřebovat... tyčky, nebude problém. Toto taky asi nebude problém, jak se tak dívám. Beton, jsme si mohli vzít. Cívky to taky nebude problém. Takže vycraftíme si tady toto. Na kabely. Tak potom. Tak to máme. Se nám tady vrací náš kámoš. Přistání. Když se tady nic přistavilo. Tak, už to máme. Tady je to. Ještě trubky. Máme se nám mizvíla 5 trubek. Ne. Pět trubek, taky tam dáme. 3, 2, 1. Tak další. Tak, super. A teďka, když jsme tady měli mít už... jo, tady nám nic nepřibylo. Tak tady nám přibylo motorová pila. Učat šrouby, plátky, tak to není takový problém. Uděláme si nějaký týden, kolik jich tam bylo. Jo, 160 šroubů, ježišmarja. Tyčky. Teď mám ty plátky moc ne. Tak. Mám motorovou pilu, ale nemáme čím pohánět. Super. Je složena. Já už jsem tak pomalý tady skládání. Dobrý, držíme to trochu pivo. Tak, ale ještě tady je problém a to je s energií. Aha, tak hlubo, dojdám energie.
budeme muset sbírat ty. Tak zachránil jsem to před koncem. Je tady toho tady. Tak, dobrý. Píči, to se za tu dobu ještě tady toto nevyprázdnilo. Fakt. Jako fakt, jsem to ještě nevyprázdnilo. Tak je to neefektivní, já to tady předělám rovnou. Na chvilku, no tak to. Co to můžem už udělat? Je to celý předělá. Stejně, takže to je jedno. To tady můžeme zatím nechat. To je 30 za minutu, to taky 30 za minutu, takže ok. A teďka už je to efektivní, super. Teďka nám to jezdí efektivně aspoň. Máme docela dost, vsadíme energie navíc, takže... Tak bychom mohli celkově už rovnou předělat. Ať, já se tady zničil, tak se to předělalo. Já jsem říkal, protože tam zmizl ten graf celý. Kapsa se nám vrátí za pár minut. Konečně si můžeme pořezat ty stromy, si budeme muset pořezat. Bude úplně super. Tak, základy. Já si dám na pětku. Tady jsme mohli jako už jít tak nějak dolů. Vyčistit. Omlouvám se, že tak za moje klávesnici, tak to možná třeba vadit. A ještě jsme mohli udělat další milník. Já to slyším. To je nějaký secret, nebo já nevím. To jsme i minulé. Taky jsme tady tohle už tady to. Tady toho listí je, to je super. To je za to, ta ruda, no to je síra. A k čemu nám tady je síra, mi řekněte. Tady je tolik surově, no. Tady nemáme prostě ani využití k tomu. Žádný. Síně. Jaký zvíře jsem slyšel. Když by někdo chodil v těch listech, tak slyším, to je takový zajímavý zvuk úplně. Začíná být tma, jsem mohli zapnout světýlko. Večka. To budu potřebovat potom, takže bych se tak mohl sebrat. A to dává listí, tak to dává listí. Vidíšky, to budu potřebovat takovéhle plátky, to by na jednu potom speciální věc. Možná to někdo víte. Nemusíte to psát do komentářů, jestli to víte. Tak šup. To je něco tady toto sbírat, takový malinký. Se to může stačit. Tak to mám. Jo, docela dost. Ale tady je dost dřeva. No, moc ne, ale tak je tady docela dost. Že tady nemám žádný kabel. No, kabel.
Měl Pavel? Jak to, že měl Pavel? Všem došla energie, aha, tady. Potřeba nás má chvilku aspoň. Tak pojďte OK. Potřebuji hlavně tady toto. A to jede. Je to velmi důležité to naplnit. Jo, už to bude blížet. Ono je blbý, že se tady dá plnit samo. Tak, ještě mi tady mohli dát. Toto. Nevím, co ještě. Tak moc třeba už nebudu. Tak. Pak to může dělat, aby se tam naplní. A já za chvilku tady to dojde. Jo, tak tady to je ještě dobrý. Tady chvíli počkej, a to musím vstát. Takže ještě na konec dílu si můžem prostě něco pořezat. Ty trošku ten zvuk, jak to tak slyším. No, funguje aspoň. Tak můžu zrezat. To je úplně těsně ta efektivita je. Super. Doufám, že to je efektivní. Tak, konečně mám biofuel. V energie už je jako za problémově. To tam si dali nějaký lupeny. To funguje. Tady to můžeme doplnit. Takže kde jsem vzal teďka vápenec. Můžu asi zahodit. No počkej, já to zahodím takto v inventáři. Teďka v offscreenu asi budu těžit dřevo 106. Jo, ještě se můžeme podívat, jestli nám tady máme research pamalinu. Máme 25 síry, ještě takhle na konec. Or pale berries can be added to the object scanner catalog after unlocking the new blueprint in Hub 2. Tak něco to můžeme vyzkoumat. Dáme tady tu síru, kterou jsem si asi nějakého důvodu nevzal. Tak. Síra a shop. Tak, můžeme si vyzkoumat síru. Tak, teď jsme to mohli seřadit. Tak, je to úplně super. Naše pěska asi tady v offscreenu pořezám docela do stromu. Takže asi zatím čus u dalšího dílu, takže zatím čau.